Tak jako pěkný, no, tak jako nevím, co je lepší, jestli být v Titaniku, který se potápí, anebo se portnout přímo na bojiště do první světový. Čus, se Švrýka, dneska už video z dalšího Minecraftu a dneska, lidi, tady máme konečně další pokračování z naší krásné minisérie, kde momentálně cestujeme časem. Hned na začátek bychom tady teda měli asi dát samozřejmě start map, aby se nám teda zapla mapa a vidíte, krásně se mu teď portujeme do nějaký nový lokace a kde to sakra jsme, počkej, co se děje? Kámo, počkej, jak jsi se dostal do nějakého baráku, kde to sakra jsem? Tady dokonce se něco psal i v chatu, where am I now, let's take a look and see if we can find any clues. Jasně, prostě, že máme teďkom tady zjistit, kde se teda sakra nacházíme. Schválně, tady máme nějaký okno. What? Počkej lidi, kde to sakra jsme, my jsme někde, já nevím, mě tohoto přijde trošičku, jak kdyby jsme byli na Titaniku. No, doufám, že na Titaniku se neocitneme, nicméně, tamhle, všimli jste si toho, tamhle toho hackera, nebo Anonymuse, to nevypadá moc dobře, furt nás sleduje, já nechápu, co se tady sakra děje, vždycky v nějakým tom, v nějaký tý části vždycky tam je, jo. Nicméně lidi, dneska se teda snad dostaneme, teda už snad konečně jako někam dál, že už možná třeba po tomhle tom díle, už bychom se teda mohli dostat domů, já v to teda tajně doufám. A uvidíme, jak to dál bude pokračovat. Nicméně, pokud se vám videjko bude líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude tu nějakých těch klasických 800 lajků, bude to skvělý. A vypadá to, že příště by nás už měl čekat právě poslední díl, takže jo, takhle nějakou za chviličku zakončíme naší tohoto minisérii. No nicméně, on tady teda ještě říkal, ten náš týpek, za koho teda vlastně hrajem, že vlastně se prý asi nacházíme na lodi, což je docela zajímavý, ale že to prý musí být nějaká obří a hrozně drahá loď, takže jsem na to fakt zvědavej, pojďme se na to vrnout. Ne, kámo, my jsme fakt na Titaniku, já jsem to říkal, Titanic main deck, my jsme vážně na Titaniku. No tak to abych se teda jako nějak jako, jak to říct, no, no připravil k odplutí, protože viděli jste teda ty krásný ledovce, to se mi fakt jako nelíbí, to se mi nelíbí lidi, protože takhle na 100% narazíme. Ok, takže kam půjdeme, máme tady teda dvě možnosti, buď můžeme jít na hlavní příď, anebo můžeme jít samozřejmě do nějakého, tady do nějakého party salonku, koukáme do party salonku, nesmíme, takže to by tam ani to nepustilo. Takže otevřel si dveře, co tady teda najdeme nahoře? It appears the door is locked, it's weird, maybe we should check out the ballroom. Takže počkej, nejdřív chci jít tamhle, tam nemůžu, protože tam mám prostě blokaci. Pak chci jít sem a tady tohoto mi řekne, že dveře jsou zamčený, takže mi řekne, měl bych se možná jít podívat tam na tu druhou stranu. Chcem tam tím pádem už rovnou nemohl jít, ježišmarja, no dobře, no tak jdeme teda teďko teda sem, pojďme to tady teda oblídnout a to si děláš srandu, ne? Už tady máme evidentně vodu a máme tady zase samozřejmě tohohle Anonymuse, to si děláš legraci, ne? No jednoduše vypadá to teda tak, že teda Titanic už se potápí. Lidi, my jsme se portli strojem času na Titanic, zrovna v moment, kdy už se začal potápět, děláš si ze mě srandu. Teď si máme teďko kouknout, když tak do našeho stroje času, jestli náhodou stroj času nemá dostatek šťávy na to, abychom teda mohli jít někam jinam, schválně. Oh, fakt že jo? Počkej, takže já se dneska portuji úplně kam jinam ještě? Co se děje? Kámo, kde to jsem? Co se děje? Nějaká válka? Kámo, co se tu... Toho se mi lidi nelíbí. Toto jsou nějaký zákopy. A tady máme nějakýho Rika. To má zákopy a válka. Musíš být ten novej tunelář. Cože? Cože? Co? Dobře, pojďme se podívat, co tady teda říkal. Co to je za zvuk? My jsme se objevili uprostřed první světové války. Dělák si ze mě srandu. Tak jako pěkný, no. Tak jako nevím, co je lepší, jestli být v Titaniku, který se potápí, anebo se portnout přímo na bojiště do první světový. Jako to bude hodně velká ještě sranda. Nicméně my jsme teda v tom krásném zákopu tý první světový, teda na tom bojišti a ten týpek nám říkal, že prej máme teda nejspíš asi vykopat nějaký další zákop, aby jsme, když tak tam teda mohli potom jako jít asi, já nevím, nějak jako to tady nějak prodloužit, nebo nevím, nicméně nevím, kde to mám teda vykopat, jestli to je tohleto, co ti můžu vykopat, cracked dirt ti můžu vykopat, ale to je sakra jakej, to možná, hele, to bude tady, o což to je ono, zase hacker, zase on, hej lidi, to je fakt divný, proč sakra on na nás furt čumí, počkej, jako, řekni mi, jako jestli mám jako kopat jenom tyhle ty určitý bloky, nebo mám to kopat nějak jako víc, nějaký vat? On mi tam teďko teprve říkal, toho jsem si všiml teda až ten, že prej teda nepřátelský jednotky se snaží teda dokopat právě k nám a my máme najít právě ten tunel jich a zastavit je, což nejspíš, počkej, prostě je sakra nějaký, co to, proč je tady zase hacker? Kam ten hacker nás teďko sleduje dneska nějak až moc, ne, to je fakt jako až divný, ne. Tady máme nejspíš asi ten tunel, takže pojďme to tady teda nějak vykopat a pojďme je teda zastavit, když má nepřátelská jednotka, hele, tamhle týpek, takže já tady tím,
tě ještě po mě budeš střílet, děláš si ze mě srandu, tak mi můžeš říct, jak mám sakra tady zase, když oni po mě takhle střílej, takhle maximálně tím revolverem, který máme ještě z minulého dílu, že jo. Takže já si takhle hezky vezmu ten revolver a budeme tady po těch týpkách teda nějak střílet, jo. A musíme nějak prostě dostat. Tamhle bad guy, hlavně zajímavý by pojmenování, jo. Prostě jako špatný chlap, špatný týpek, který ho mám zastavit pěkně. Nemůžu ho tak zastavit i něčím jiným než tím revolverem, možná maximálně tou sekerou, co mám u sebe, nebo tady tím mečem, ne? Tak počkej, pojďme je zastavit, nazdar. To je jednodušší. Dobře, takže jsme je teda zastavili a on mi teďku tady říká, ten náš týpek, že prý máme se rychle dostat radši do stroje času a radši odsud zdrhnout, protože tohoto je úplně totálně nenormální, abychom tady ještě náhodou nechcípli, že jo. Takže pojďme rychle do stroje času, jestli nám to schválně půjde zase, jestli nám to bude zase fungovat a třeba se odsud teda nějak dostaneme, no uvidíme, těžko říct, že jo. Takže pojďme sem a... Oh, fakt, že jo? Fakt, že mi odsud zdrháme, kam se portnu? Tak to jsem teďko zvědavej. Kam jsou se to lidi? Kam jsou se to teďko dostali? Kde to jsme? Čestky jsou tady. Dobře, máme tady omeletu. V Českách teda najdu asi nejspíš jenom jídlo. Proč mi přijde, jako kdybychom byli v nějaký kuchyni? To je trošku jako takový jako prazvláštní. To teda jako trošku nechápu. O, kamo, ještě tady máme tohleto jídlo, hezky. Burger. Počkej, jestli tady už existují burgery a smažený kuřata, tak to možná už budeme v budoucnosti, ne? To by možná dávalo logiku, ne? Uvidíme. OK, John pod náma. This is NASA. Počkej, co? Já jsem na základně NASA u startu Apollo 11. Čau, Johne. Ty musíš být nový rekrut, to je super. Následuj mi do tvého tréninkového centra. Ne, ne, lidi, počkej, chcete mi říct, že my budeme vystřelený do vesmíru? Ježišmarja, vážně nás to takhle úplně totálně dostane, úplně totální náhodou prostě do tohohle centra a řekneme, že jo, kámo, ty jsi nový rekrut, úplně v pohodě. Dobře, takže, no potěš pán Bůh teda, ok, takže a jak se mám teda dostat tam, jo tady tudy, aha, ok. Tak pojďme tohoto otevřít, zavřít, skvělý a centrifuga to je tady tohoto, nebo počkej, možná sem. Předpokládám. Ne, tak to bude asi fakt tady tohleto, počkej. Dobrý, jsem tam. OK. Takže jsme v centrifuze, jo. A my máme trefit toho týpka tam, jo. No tak to bude teda docela těžký. Teda nechci nic říkat. To teda jako nevím, jak mám sakra někoho takhle jako trefit. No tak tohoto bude hodně pain. Tohle bude velké. A jednou se ho trefil. 13krát ho mám ještě trefit. 2krát. 3krát. Dobrý, jo. Tak trošičku se teda pomalu jistě trefu, teda, jo. Musím neustále teda střílet teda nahoru, protože to přijde taky jako nejjednodušší. Zase ještě 8krát, jo. Šišmara, to je, co to je tohoto za trénink? To mi chcete říct, že budu takhle trénovat prostě, abych střílel na mimozemšťany takhle, nebo jako, jak si to mám jako představit? Vypadá to jako, že to asi bude takhle, jako, že budeme jako potom trefovat jako mimozemšťany ve vesmíru, nebo... Těžko říct, ale jestli se dneska ale dostaneme teda do vesmíru, tak na to se těším, na to se těším. Počkej, tak mám to, skvělý, můžu ven, díky. Great work, Mick, Sarah and the low gravity testing chamber. Jasně, máme teda teďko se setkat se Sárou v nějakým testu, kde bude jakoby nějaká nízká gravitace, takže to bude ještě hodně vtipný. Takže, Sára je tady, čau Sáro, ano, vítej, dobře, to bude hodně vtipný, co to sakra tady tohoto za místnosti. Jediný, co prý máme udělat, takže prý máme vždycky přinést nějaký emerald, který je úplně uprostřed tamhle nahoře. Dobře, ale jako co mám teda tím pádem dělat? Oh. Že takhle vytáhne nahoru, když jsem pod tím, jo? Nebo to je jenom o tom, že... Počkej, jak tohle to sakra funguje? Jak se mám sakra dostat nahoru? Tohle to fakt jako teďko momentální chvíli teda jako vůbec nechápu. Možná tady, tady to možná bude lepší? Ne. Kámo, jak se mám třeba vůbec dostat nahoru? Já vůbec jako teďko nevím, jo? Možná, jestli to nemá nějakou společnost něco tady, hele, možná jo, hele, tady jsou nějaký vrtulky, tak možná by to dávalo logiku, hele, schválně. O, jasně, takže mi to takhle vytáhlo teda nahoru, okej, okay. A teďko když mi to vytáhne ještě takhle, veš, a když půjdu vlastně k tomu, tak mi to jakoby, jak to říct, ono mě to odfoukne, ne, předpokládám, ne, tak neodfoukne, já jsem čekal, že jo. Hele, já se mám asi nejspíš dostat teda sem, koukám, a hop, dobrý, teď mi to dostane sem, skvělý, počkej, já se ještě nechám vyhoupnout a... Pomalu, ale jistě prostě takhle plujeme takhle jdou. Tamhle ten emerald, jo, by the way. Co to bylo sakra? OK, plujeme až sem. Dělej, tak, počkej, běž dolů, ne? To mě nedostane, co? Počkej, tak teďko. No to nedám, kámo, to musím vzít znova zase, kvůli tomu, že je zabugovat. Cože? Jak mi to vybustil nahoru? Takže já, když se dotknu země, tak mi to vybustí takhle? Fakt, že jo, kámo? Nice, tak to je v pohodě tím pádem, když mi to takhle vybustí nahoru. OK, já se mám dostat teda sem. Ne! Počkej, vypustí mě. Jsem tam. Sakra, to nedávám, ještě musím jednou. Šup, dobrý, a jsem tam. Lidi, jak to vochcat, jednoduše. Počkej, já jsem musel dostat přes to, já nesmím tady tudy. No tak to je fakt skvělý. A jak jsem dostat, hej. Toto teďko už není tak jednoduchý, jako to bylo předtím. Protože jako se k tomu tam nedostanu, tak co tohle to je? Počkej, proč mi to teďko nevypustilo?
Dobře, no, tak v tom případě se teda musíme dostat zase zpátky, musím to úplně kompletně odznovat, takže děkuji ti, velice si to ocením, jo, úplně nejvíc nejlepší, co to mohlo být, že jo. Tak jako můžete mi říct, jak se tam k tomu mám dostat, když se prostě tady tu nikam nedostanu. To co to je? Já bych jako to viděl asi nejlépe toho, že mám mít asi tady na tohleto, přeskákat jakoby až sem. Problém je ale to, že já se tam jako nedostanu. Já to jako nevyskočím takhle rychle. No, takhle jako vysoko, chápem se. Fakt teď nechápu, co po mě sakra jako chcete. No dobře lidi, budem se tvářit, že jsem se sem dostal tak jako nějak, no, normálně, no. Víte, jak to myslím. Takže pojďme se teďkom dál a můžu jít k tomu emeraldu. Díky, získej emerald. Díky, mám emerald, takže Sáro, tady máš emeraldíček, který si po mně chtěla a doufám, že už nebudeš chtít po mně, abych chtěl znovu se... To si děláš srandu, ne? Počkej, proč já najednou z ničeho nic prostě nemůžu si sebrat žádný věci, co to je zase? Tak jsem si prostě givnul ten emerald a jo, tady máš emeraldíček, jsem doufám, že jsi spokojená, že jako jsi mě tady připravovala všechny věci. Ah, bože můj, ok, takže máme teďkom tady jít někam jinam a máme očekovat nějaký rovery, což jsou asi tady tyhle ty věcičky, lunární vozidla. Jasně, máme to teda prej tady nějak prohledat, jestli náhodou tady nebude nějaká věc, která by mi pomohla nahodit právě zase stroj času. No, tak to ti teda povím, že asi si myslím, že tady nejspíš nic nebude maximálně, že by tady jako něco takhle, možná, počkej, tohleto, to by možná mohlo dávat logiku, ne? Ne, to nedává logiku. Jako, fakt jako nevím, kde to mám jako teďko tady sehnat. Prostě prohledávat úplně kompletně všechno, nebo prostě tady jaká si můžu prý vykraftit aluminiovou tu, nějakou loď, to je fakt jako skvělý, ale tady ještě židle, no, to by mi taky moc jako nemohla pomoct, no. Počítač taky nic, tak já nevím. Co se sakra děje, kde je nějaká ta věc, která by mi měla pomoct? Možná jestli tam není nějaký teda stroj ještě pod tím? Co, ne, tam nemůžu asi to jako jen tak jako zalézt. Dobře, já jsem získal crowbar, tím můžu otvírat čestky, oh yeah, kámo, no tak to tady můžeme tím pádem otevřít úplně kompletně všechno, tady jsem získal nějakou baterku, ojojojojoj, takže to prej máme teda dát do toho našeho stroje, do toho našeho stroje času a prej musíme jít rychle pryč, má tady si to nějak buguje, to možná už dělá ten hacker zase, dobře, pojďme tady to teda dát sem a zapneme to, ok, my se ještě někam, ne, tohle to je konec. Ah, dobrý, já jsem si říkal, že se někam ještě dostaneme a budeme mít problémy. Dobrý lidi, v tom případě to je všechno z této mapy, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a příště se lidi uvidíme u posledního finálového dílu, kde si to asi nejspíš konečně rozdáme s tím hackerem, nebo, nevím, uvidíme, co se bude dít. Uvidíme se zatím, někdy příště a zatím, čus.